na start, aby byl upřenej. Že? No to můžeš. Tak. Dneska se dá hodit jenom tak, vole, děláme jenom kratoučky video, jenom tak pro prdel, aby jsme si nahrábali prachy, vole. jenom nějaký témata. Tady, vole, jakoby respektive, ať nahodíte téma nějaký, jakýkoliv. Vždycky to lehce rozvedu. A lehce to rozvedu. Takže první téma. Jan Hans Porek odstrčil, mi tady napsal téma tvůj nedostatek financí. Jsem mu tady rovnou odepsal. Ten naštěstí na rozdíl od tebe nemám, stejně tak jako nedostatek intelektu, vole. Jo, to je nějaká mrtka, ty vole. Martin Lindra, stará škoda vs. kulturistika současnosti. Je to velký rozdíl, hodně velký, když srovnáte, jak kulturisti vypadali dobře v 90. letech, jak napíšu, vypadají dneska, ty profíci. Dneska už to není úplně koukatelný, není to hezký, nejsou tam takový ty osobnosti vyloženě, jsou to jenom kusy masa. V 90. letech byla kulturistika a tím jakoby končila. Dneska ta profi divize už je strašná. Stojí to za píču, ty kulturisti už, jednak to nejsou takový ty osobnosti, co bývaly, jakoby duševně, jednak už to nejsou tak pěkný, líbivý typy, jako to bývalo. Prostě je to velká škoda. Dřív se prostě víc cvičilo a nebyly folistatiny a tyhle ty věci. Dneska už se jenom sype a pumpuje, je prostě v píči. I žrádlo je takový volnější, dřív se drželi strašlivý pekelný diety, bez tuku, bez cukru, jenom na bílkovině. Dneska tam každý sere ty tuky a takhle. Prostě všechno jiný, hlavně ten trénink, dneska už ti lidi prostě nedřou. Poslední, kdo dřel, byl Branch Warren a Coleman a taky vypadali o 10 levelů jinak než ostatní, vole. Jo, ty ostatní pumpy jdou srát, ty vole. Tady, ty vole, různé druhy aminokyselin od výrobců všude píšou něco jiného, dávkování. Hele, aminokyseliny bych zmínil jenom 3, arginin, glutamin a BCAčka. BCAčka před tréninkem optimál 10 gramů, arginin optimál zhruba 6 gramů, glutamin optimál 5 až 10 gramů před nebo po tréninku, případně ráno na lačno nebo večer na spaní. Jo, BCAčka se berou jenom před tréninkem, jinak je to de facto zbytečný, arginin se bere taky jenom před tréninkem. Jo, úplně jednoduchý, vole, stupidní, vole, kdo to nechá, jde do píči. Cože? Jo, rozvoj testosteronu pomocí organických látek. Samozřejmě na to fungují nebo organické látky, ty pičo. Chápeš to? Já moc ne. Že? Organické látky podporu rozvoj testosteronu. Rozvoj testosteronu, ty vole, to... No, možná tak jako tribulus a tady ty pičoviny. Tribulus samozřejmě, maka funguje. Takže jakoby kotvičník, že jo, co se týče toho tribulusu, ZTMáčko, vole. A peptidy, vole, DSIP, vole. Je nejlepší, vole, ACGčko, tak to funguje. Od jaké firmy si tam měl teď ten testák, co si dával? Já nemůžu dělat reklamu, ty pičo, vole, nebuď blázen. Dar? Čau. Posmívání začátečníků v cvičení od lidí, kteří dělají úplnou píču. To moc nechápu, ale jako jestli se někdo směje začátečníků, tak je kokot. A pozor, já se směju začátečníků, kteří to dělají na píču a nenechají si poradit. To jsou prostě buzeranti, vymrdanci, vole, kokoti, vole, s nízkým intelektem, vole, a malým čurákem, vole. Debilové, když je jenom kokot, tak ani ti posledně neleze, já nechci potkávat u ty lidi. Jo, a když přijde mladý frajer, vole, a řekne, hele, chci prostě zesílit, nebo zhubnout, vole, přibrat, řekne to, anebo za ním přijde, třeba ví, že já něco špatně poradíš mu, on jo, děkuju, začne to dělat prostě dobře, ty vole, super, tu ty kuky, ty vole, ty já tady zahrnu celou posilovnu, a jaký ty mrtky, ty vole, co prostě, vole, on má 60 kilo, přijde k němu profík, řekneš mu, hele, ty to trošku, jako bys mohl bys to dělat takhle líp a ukážeš mu to, a ono, ale ty vole, a je chytrej. Ty vole, vypnul bych ho na první, ty vole, skurvy syna, ty vole. Tuto jsou lidi, píčo, těm bych řezal palice těch maličů ráky, ty vole. Jak si udělat ze slabosti přednost v závorce bicep? Hele, v podstatě je to jednoduchý.
Konkrétně co se týče toho bicepsu, tak na bicep jsem přišel před několika rokama, že mi fungují nadhmaty, jo, s palcem a kladiva. A v neposlední řadě ten bicep se jezdím jakoby častěji, to znamená, že do ruce, tam pojedu pořádně, k zádům dám jenom nadhmaty, několik sérií a pak ho ještě cvičím biceps s tricepsem před nohama. Takže vlastně ten bicep trénu de facto furt každý den, ale vy to nedělejte, já jsem profík. Nové cviky, které před 10 lety nikdo neznal. Všechny tuhle z těch homogejský, vole, muzerantoviny, vole, co se jdou na kladkách, vole, jaký ty píčoviny. Ty cviky, které před 10 lety nikdo neznal, ty ani nedělejte, protože nefungují. Stará škola funguje, nic jiného na světě, vole. Pro hormony ano, ne, pro hormony určitě ano, fungujou. Berou to i profíci, když dáš ke kůře, tak to zvedne v cílu. Když dáš bez kůry, tak fakt jakoby se na tom i dá udělat forma. Jo, šlape to. Nesymetricky rostoucí svaly, no tak samozřejmě se snažím nějakou symetrii, ne do píči, ty vole. Pak když seš úplnej blb a skurvíš si symetrii tím, že vole, móda, vole, biceps, prsa, pičo, pak jsou takhle zabalený, vole, vypadají jak mrtky, ty pičo, vole, teď přijdou, vole, na tu plovárnu, jenomže, vole, teď tam, vole, šponujou, vole, druhý den mi, vole, bolí záda jako nikdy, protože jsou úplně domrdaný jak psi, ty vole. Prostě nemůžeš mít, vole, asymetrii, když, vole, nejseš kokot, jo? Jedna věc, a pozor, co se týče asymetrie jakoby polovin těla, to znamená, že máš jeden sval větší než druhej, jakoby jednu polovinu těla druhou, tak toho si vůbec nevšimli, s tím životě nic neuděláš. S tím neuděláš nic, tím se narodil, jsi v prdeli, já to mám taky, mám každou ruku úplně jinou, každou nohu úplně jinou, vole, každý oko úplně jiný, z téhle strany vypadám takhle, z téhle strany mám tady vystříhanou čáru, vole, chápeš to, ty čo, nelze. Trénink výbušnosti. Ale vole, nemyslím to, že jsi šrapl. No, trénink výbušnosti, na co? Sprintuj, skákej, trénink výbušnosti neexistuje. Nebo existuje, ale neúčinný. Kontaktní bod, protože dneska už všichni trenéři, vole, boxujeme a takhle, všichni přechází na normální, klasický silový trénink, všichni, vole. Takový to vyhazování styčí, vole, a tuto tamto píčoviny, ty vole, nikdo už to nejde, stavilo k ničemu. Ale to ta stará škola stejně nepochopí. Stará škola v boxu není dobrá, nebo traf MMA není dobrá, protože MMA je nový sport a to, co se dělalo dřív, v podstatě se nedělalo nic dřív, protože MMA je prostě nový sport. Kontaktní bojové sporty, konkrétně time box, MMA kombinace s posilkou, výhody, nevýhody. Jako jak chceš, vole, bez posilky, vole, mít sílu, vole, pro tyhle ty sporty. Teď si k tomu neřeknu, ty píče, vole. Cvičení pro 12 letý, hele, super. Já osobně si myslím, že začít můžeš už třeba ve 13, ve 12 lehce, od 15 už jít palby, to, že nevyrosteš, je píčovina, prostě máš geneticky daný tak, jak budeš vysoký. Jo? Jsou lidi, kteří, vole, se snažili dokonce i ten růst, že uměli třeba už 2 metry, vole, a snaží se ten růst 12, jakoby před 18 rokem zastavit cvičením, nefunguje to. Prostě tak, jak máš vyrůst, tak vyrosteš. Nelze to zastavit, vole, cvičení. Je to píčovina, jestli to říká doktor, tak sami víte, že doktor je chuj, ty vole, píču, vole. Rozbor všech dostupných látek v jehle i tabletě, plusy, minusy. Rozbor, hele, jo, děkuju, Martine, ale ty píčo. To za tímto téma musíme dobře promyslet, musíme si to rozepsat. Protože ty vole zase na seru modrý ty pičo a pink vole půjdu, ale tak to vole opatrně. Ekonomika, tady v Čechách je v píči, nám se daří a víš proč, že něco děláme, vole, když něco dělat, vždycky se ti bude dařit a ekonomika vole závisí, nebo upadá kvůli tomu, že se tady lidi válí, že tady je půlka vole cigánů, druhá půlka negrů, ty vole, a jiný vole prašivý, jak barevný, tak i bílý verbeže, vole, zmrdů, co jenom kecaj, vole, sedí u toho zasraného Facebooku a nedělej nic, vole. Jo? A něco dělej, ty zmrde, teď podpoříš tu ekonomiku. Dneska mám narozeniny, tak jim můžeš udělat narozeniny video. Včiju či narozeniny video, ale přijdu ti všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví, vole, a úspěchu, peněz, všeho, lásky. Jo? Pro Zlatko Štěpino. Jo, to je Zlatko, ty vole, zdraví tě, šefě. Rozdíl profikulturistika a amatérská kulturistika. Obrovský a především v kvalitě objemu svalů. A
de facto úplně ve všem. Amatérská kulturistika ještě není kulturistika, to je prostě, to je přípravka. A je smutný, když je někdo celý život jenom amatérský kulturista. A že to zní blbě, vole, ale pičo, já nevím, tak jako měl bys nějak postupovat. To je stejně jako když je někdo fyzik, za rok je fyzik, za 5 let je fyzik a celou dobu je muzík, vole, prostě do píči, vole. Neosvědčenější dieta, no, bez cukru a pokud možno i bez tuku, vole. Hotovo, tečka. Jak jsem odcházal školu nějak, chodil jsem tam denně, vole, akorát jsem byl tupej jak štěně, vole, takže jsem nic neochcával, jenom jsem byl prostě blbej, ale mám všechny školy dokončený. Pravda o steroidech je jediná, vole. Steroidy mají jediný vedlejší účinek, rostou ti z toho svaly, vole. Břicho mám. Běháš nebo jezdíš na kole, když jsem jezdil hodně na kole, s tím jsem udělal stehna, nebo respektive nohy. Fakt je ten, že ježdí na kole super třeba na nohy. Běhání je totální píčovina, vole. Taky jsem běhal, když jsem se připravil na zápasy, vole, ale jako už bych se k tomu nikdy nevracel. Je to zatrest, vole, devastuje to celý pohybový aparát, devastuje to vnitřnosti, no ty píčo vůbec. Tvůj dřep 200 kg, co s ním, vole? Řeknu jsem to několikrát už. Řeknu jí 300, vole, za chvíli. Nevěříš? Věř. Já tomu věřím. Svalové disbalance, jak je napravit, to by bylo na díl a to uděláme na to video, to slibuju. Patrik Voženílek, 100 Pro. Sypačka v tabletách, totální píčovina, používal by to měli jenom závodníci a jenom těsně před závodama, protože to kurví 10x tolik, co jehli. Jo, takže to ani nebudu řešit. MMA vždycky řešíme s Carlosem, takže se chodí na videa, když točíme s Carlosem Vemolou. Takže to je tak pokec, ty vole, ty píče, chcete informace, pak zase, jo, zase už se dohodněte, ty píče, vole. Názor na florbal, super. Názor na Toma Ortela. Ortelu, jo, jasně, no ty vole. Super, a dokonce mu teďka bude nabízet nějaký společný natáčení, takže uvidíte, možná snad. Debilní keci děti v této skupině. Třeba, kamaráde, všem si z toho, že nejseš ve skupině, vole, ale na mým profilu, aha, myslíš, že když znárou citáty, no, tak tam jsou dementi, to jsou, nevím, bež. Lepšení slabin, jak už jsem říkal, vole, otravovat to častějiš, jeden hlavní trénink, víc lehčích tréninků v podobě třeba 2-3 sérií lehkých pumpovacích, zase ne úplně lehkej, ale prostě to otravovat častějiš. Dieta ne s objem. Přijměte si jednu věc, profíci nikdy nejedou objem. Profíci jedou jenom dietu celý rok, celý život. A proto jsou obrovský a furt ve formě. Objem neexistuje, nikdy se nedělal objem, mám 100 kg, vole. Teďkon bez formy, jo, z kůží. Mám zhruba 7% tuku. 6 až 7% tuku zhruba, že fakt jsem docela dostažrej, překvapivě. A mám teďkon 100 kg po tom zranění, chystám 110 zhruba za 2-3 měsíce. Objem neexistuje, jedu dietu, proto jsem velký. Kortikoidy je velký průser, ty vole. Kortikoidy je to mnohem nebezpečnější, horší a takhle než steroidy, protože to mají vlastně jakoby opačný účinek. A dneska to nás doktoři spolu strašně, ale když tam přijdeš do mrdanýma kloubama, šlachama a jinýma zraněníma, tak steroidy tě nedají, vole. Logika neexistuje. Jsou to mrdky, bílý pláště, vole, zasraný, vole. Kdy bude video s Alešem Bejrem? Velmi brzy, ty vole, v lednu. V lednu a možná i, vole, v prosinci, když pán bude a bude se mi chtít, vole, takže spíš ne. Tak. Jinak teda vlastně teďkon chystáme zase další věci. Já už zase nebudu nic slibovat, páč Pavel Churák už je na to alergický. Ale prostě jo. Tak, počkej. Čau, je to tady strašně. Čau chlapi, chci zeptat, jestli bude lepší rozložit třikrát týdně full body training. Jak bude lepší? Full body, kámo, full body, vole, je to jedeš celý tělo v celém jednom tréninku, vole, jo. To si asi nerozumíme. Takže to je asi jako špatně. No,
Nicméně, vole, zazvonil konec, pohádky je zvonec. Máme vyděláno, Filipa, už jsem. Máme vyděláno, takže nás serem. Teďkon budeme za dva dny, točíme se nějaký tréninky. Potom nějakou specialitu, teď Pavel bude na řadě s natáčením, takže taky něco vymyslí. Mějte se hezky, vole, a píčo, rozbijte se o hlavu desky.